Krásný den vám všem, vítám vás u našeho rozhovoru s Market Šťastnou. Market, ahoj, vítám tě tady. Ahoj, kráti. Market, ty jsi průvodkyně osobního rozvoje, zakladatelka Akademie Svět Šťastných a bylinkářka, která pracuje s bachovou terapií. Ano. A já bych se tě hned na úvod zeptala, s čím za tebou lidé v této době chodí nejvíce? Tak v této době mě nejvíce naštěvují lidé s pocitem paniky, mají ataky, špatně spí, strach, deprese. A bohužel deprese mývají už i malé děti, které chodí do školky, což v době před předcovidové nikdy nebylo. Nikdy jsem nemíchala kapičky dětem tříletým. Dneska mm -hmm. je to běžně normální. Malé děti mají obsese, mm -hmm. že si stále mýjí ruce. A cítí se velmi ohrožený, hlídají rodinu, aby si všichni měli stále ruce. Takže je to opravdu takové vysilující pro malé děti i pro dospělé. Vím, že samozřejmě ty děti stahují jenom energie z nás dospělých, mm -hmm. že co my vytváříme, to pak samozřejmě děti nám prezentují. Vidíme mm -hmm. to na nich hodně. A takže doporučuješ i dospělým, jejichž děti právě mají tyto problémy, taky právě se sebou pracovat a třeba s tou Určitě. terapií a tak? To Určitě. je Určitě. ten klíč, právě. Ano, k ano, ano. Mhm. Když vidíme na dětech, právě jak jsme v pohodě my, nebo nejsme v pohodě. Mhm. Protože když dítě není v pohodě, hodně na sebe upozorňuje, má nějaké problémy, je nešťastné, je ve stresu, tak většinou je to opravdu problém rodičů. My, rodiče, samozřejmě vyzařujeme. Jak se cítíme a děti pak nám to jenom jak naplátně promítají. Mm -hmm. Takže je určitě dobré, aby pracovali s kapičkami nebo s belinkami nebo všeobecně, aby na sobě pracovali rodiče, protože šťastný rodič znamená šťastné dítě. Mm -hmm. A když jsme u toho termínu šťastný, <laughs> A tak ty jsi příjmením Šťastná. Ano. Tak bych se tě zeptala, co tebe činí šťastnou. Co mě činí šťastnou? Mě činí šťastnou, když jsem ve, ve svém středu, když jsem šťastná, když můžu být sama sebou, když rozsvítím víc své vnitřní světlo a můžu být okolí nějak jakkoliv nápomocná. To mě činí velmi šťastnou. Ráda chodím do přírody a spojuju se s přírodou, bytostmi přírody. To mi dělá velikou radost, velik, veliké štěstí. Štěstí mi přináší i moje rodina. Mám krásnou rodinu milující, velmi barevnou povahově mm -hmm. i emočně, ale všichni mě velmi milují a opravdu mě činí šťastnou. Štěstí mi v neposlední řadě působí i sdílení, protože vím, aby jsme si všichni byli nějak nápomocní a inspirovali se, je potřeba sdílet. Když sdílíme jeden s druhým, můžeme opravdu udělat mnohé. A samozřejmě, spoustu lidí najde i tu cestu sám k sobě, když sdílí. Tak to je asi moje štěstí. Mhm, mm to je nádherný. A můžu se káti zeptat i já tebe, co tebe mm -hmm. činí šťastnou? <laughs> Určitě. Tak a, mě primárně činí šťastnou to, když tvořím mm -hmm. výtvarně, literárně, jo, když kreslím, maluju, píšu. A když můžu manifestovat do tady té naší reality, hmotní reality, 3D reality, svoje vnitřní vize a světy a bytosti, které vnímám. A třeba draky, pegasy, jednorožce a, různé další příšery a příšerky. Protože já se cítím, jako že jsem prostředník těchto bytostí a jsem ráda, když je můžu jako představit světu. Takže to mě činí šťastnou. A potom přesně to jako tebe, to sdílení, sdílení se světem a když můžu inspirovat ostatní lidi, když uh, moje radost inspiruje a jako úplně uh, vy, vykřesá radost v duších ostatních a v srdcích. A když uh, třeba je můžu inspirovat ostatní lidi k tomu, aby byli sami sebou a žili v autenticitě a svobodně se mohli vyjádřit, což je i moje téma právě. Takže tolik bych řekla k tomu. Děkuju. <laughs> A teď bychom si mohli říct něco o Akademii akademie svět šťastných. Ono to vlastně. i trochu navazuje k tomu, co ty právě říkáš, protože naše akademie je právě sdílení a vzdělávání. Mm -hmm. Kurzu kde, a škol, kde se vyučuje běžně teorie a spoustu informací se předává, tady máme velmi mnoho a velmi kvalitních. Ale my jsme začali pracovat právě formou sdílení. Protože jsme pochopili, že většina lidí nezdílí dneska. Stydí se, co by si kdo řekl o někom, když já mm -hmm. řeknu něco. Přesně. A proto jsme vytvořili takový prostor bezpečný, mm -hmm. kde individuálně se věnujeme každému studentovi, naše studium je trimestriální, kde opravdu každý dostane prostor. Skupinka i sdílí, i samozřejmě sdílet nemusí. Odehrává se naše studium jak v prostoru místnosti, tak i venku. Jsme zaměřený hodně na praxi, protože třeba já sama jsem spoustu kurzů prochodila a velmi kvalitních, protože samozřejmě tady máme nádhernou možnost v České republice i slovenské vlastně se vzdělávat mm -hmm. duchovně. Tak já sama jsem navštívila spoustu kurzů a vždycky jsem se vrátila z kurzu velmi nadšená. A říkala jsem si, ano, už jsem to pochopila, <laughs> už už prostě vím, jak na to, a teď už bude jenom dobře. Ale když jsem se vrátila ke každodenním povinnostem mm -hmm. a starostem, tak jsem zjistila, že mi moje nadšení začíná mizet, mm -hmm. že neumím najednou. Být v té radosti a neumím tak tvořit, jak jsem si představovala a nevěděla jsem, čím to je. A samozřejmě jsem zjistila, že je to tím, že nejsem sama sebou. Mm -hmm. A to je vlastně ten základ, abychom byli sami sebou, rozsvítili své vnitřní světlo a tvořili z nás samotných. Protože spousta lidí chce dělat, co dělá ten druhý, ale to nikdy není v pořádku, protože my nedokážeme dělat to, co dělá druhý, protože tím nejsme. Mm -hmm. Takže uh, naši studenti nachází vlastně své místo v životě, kteří to ještě nevědí, ale máme studenty, kteří samozřejmě velmi dobře vědí a pomáhají i dalším lidem, že jsou poradci a různě s nimi pracují terapeuticky. A to je potom prostě radost vidět, jak, jak si můžeme být pomocní, jak můžeme inspirovat jeden druhého. A takže já můžu říct, že naše akademie je můj velký splněný sen a nejenom můj, protože v akademii je i můj muž Vlastník Bílek a náš rodinný přítel Stanislav Dvořák. Takže se v lektorování střídáme. Můj muž trošku méně. Protože vyrábí tyto úžasné afirmační svíce, které jsou v naší republice už 27 let, a lidi je velmi dobře znají. A jsou unikátní tím, že vyrábí celé prostě úplně sám. Takže by musel mít asi 10 párů ruk, aby stihl vyrobit všechny svíce, které je třeba, a ještě učit studenty. Takže. Uhum. Tak když jsme u těch překrásných, skvostných svíček, pojďme si k nim říct trochu více. Uhum. Svíčky máme zastoupeny ve 12 oblastech lidského prožívání, jako jsou láska a vztahy, zdraví, osobní rozvoj, vědomé bytí, práce s polodrahokami, znamení z a podobně. A v každé té sekci je vždycky možno vybrat si z několika druhů svící. Protože například lásku, máme samozřejmě sebelásku, nepodmínečnou lásku, lásku partnerskou a mm -hmm. tak různě. Mm -hmm. <laughs> tak. Polodrahokami, zase každý polodrahokam vyzařuje určitou nějakou energii, Můžeme ho použít léčebně, takže každá svíce s polodrahokamem nám pomůže některá k prosperitě, některá ke zdraví, některá k vnitřnímu klidu, některá svíce třeba jen tak k naplnění našemu, našeho poslání. A... Mm -hmm. Takže v akademii pracujete s těma svíčkama i obecně, ale potom taky vím, že ty píšeš i jako afirmace přímo na míru různým lidem, což je úplně ano. úžasný. Ano. Mhm. ano, svíčky si lze objednat i přímo pro konkrétního člověka na nějakou konkrétní samozřejmě i záležitost, ale nemusí, stačí jenom na datum narození a muž vytvoří svíci, která je přímo konk pro konkrétního člověka Každá svíce je jiná a já k tomu píši z poselství, které přichází v naladění, v stišení konkrétnímu člověku, co by měl vědět, s čím pracovat. Mm -hmm. To je nádherný. A, a chtěla bys pohovořit ještě o dalších těch sférách akademie, ještě dalších tématech, kterým se tam věnujete, nebo který můžou výst lidi vlastně k jim samým? Mm -hmm. Jak jsem říkala, jsme zaměřeni na to, aby každý člověk našel svůj vlastní zdroj, mm -hmm. využíval svoji intuici a opravdu byl sám sebou. A mnoho lidí samozřejmě neví, kudy do sebe. Mm -hmm. Takže pracujeme buď za pomocí našich svící, anebo prostě různých praktik, kde lidi přichází na to, kdo vlastně jsou. To je prakticky celoživotní otázka, mm -hmm. kdo jsem já a všichni mm -hmm. s ní velmi rádi pracujeme. Ale já vidím za ty tři měsíce v našem studiu, většinou lidé opravdu se velmi mění a to je mm -hmm. nádherné vidět, že jsme prospěšní a že můžeme pomoci, nainspirovat. Nikdy neuděláme práci za nikoho, mm -hmm. vždycky musí každý sám. Ale je nádherné vidět, jak ty lidi svítí a jak mají radost ze života a začnou tvořit. Protože jenom když tvoříme, tak vlastně jsme sami sebou, když tvoříme, co nás baví hlavně. Přesně, to, to přesně vím, o čem mluvíš. A mám pocit, že přesně v téhle době o to víc je potřeba. Tohleto, tohleto co vy děláte a samozřejmě další duchovní terapeuti a lidi prostě, aby vedli lidi k jim samým a aby všichni byli fakt samostatní, přesně jak to ty říkáš. Ne pořád, jako aby byli voděni za ručičku někým a pořád jako vkládali tu zodpovědnost za sebe sama do rukou těch druhých, ať už jsou autority, vláda, zdravotnictví, ale aby oni sami měli zodpovědnost sami za sebe a, a dokázali žít to svoje štěstí. Takže fakt nádherný. Určitě. A když povídáš vodit za ručičku, tak mám velmi krásné. Vždycky zážitky, protože máme v Novém městě nadmetují e, galerii našich svící, kde samozřejmě se může každý přijít podívat, protože, jak jsem říkala, máme 12 oblastí, tudíž máme asi 400 druhů svící, mm -hmm. Tak e, každý si může nechat na sebe působit, co opravdu, jako by chtěl začít, s čím pracovat. A velmi často chodí malé děti se svými rodiči mm -hmm. a děti ukazují na svíce. A rodiče říkají: Ale ne, na co ti bude svíčka? To nebudeme kupovat. Pojď, já ti koupím auto. A chlapeček říká: Ale aut mám doma dost, já chci tu svíčku. A někdy se stane, že odejdou a za dva dny se vrátí. Někdy se stane, že koupí svíčku hned. A co je na tom krásnější, že zhruba do týdne, do 14 dnů se rodiče už bez dětí vrací do obchodu k nám zpět a vybírají si již své témata. A to je nádherné, <laughs> to je nádherný, že děti aha. opravdu nacítí a ví, že ty svíce jsou pro nás mo jako motivací, inspirací mm -hmm. něco změnit, něco zlepšit. Mm -hmm. Samozřejmě někdy není potřeba mít něco zvenku, protože vždycky proměna začíná zevnitř. Ale bohužel my jsme naše společnost tak nastavený, že aby jsme uvěřili, že je nějaká změna možná, potřebujeme mít něco i zvenku. Mm -hmm. A svíce svojí energií, kterou mají, tak nám velmi dopomohou. Mm -hmm. Teďka se to přesně krásně vyřkla, že ty děti jsou ještě jako dost nezatížený, aspoň teda v porovnání s náma, mm -hmm. s <laughs> A že oni to prostě cejtěj. Oni to cítí ty energie mm -hmm. a vidějí třeba různé bytosti, skřítky a tak. Ano, ano, ano. A není nic v úzovkách lepšího, než mu říct, nevím ještě, jestli prosím tě a tak. A potom to jsem šla opakovaně. Ty lidi, ty děti, ty malé bytůstky, ty malé děti to přestanou vidět. Mm -hmm. No, protože jim řekneme, že to jakoby není. Hmm. A oni zjistí, že dospělí nevidí ty bytosti. A samozřejmě děti jsou nejčastěji s dospělými a když spoustu dospělých potvrdí, že nic nevidí, mm -hmm. tak oni si samozřejmě potom myslí, že taky nic nevidí, že, že to je jenom fantazie a zavírá se jim tento kanál. Ale díky bohu v dnešní době všichni docházíme k tomu, že je potřeba ho zpětně otevřít. Takže je to sice komické, že to, co si v dětství zavřeme a co úplně potlačíme, tak v dospělosti začneme vyhledávat a začneme a to prohlubovat. A pracně si to zase otvíráme. Jednodušší by bylo samozřejmě, kdyby jsme mohli nechat otevřeno, co je dětem umožněno vidět, což v dnešní době opravdu je spoustu vědomých rodičů a... Spoustu dětí už dochází vlastně do takových momentů, že se jim tyto světy nezavírají a mají to velmi jednoduché. Mm -hmm. Právě že tady ta doba k tomu nás všechny směřuje, že nám opravdu otvírá oči a že opravdu je vidět to, co tady bylo celou dobu skrytý a nedobrý a ty to teprve jako opravdu vyhřezává. Mm -hmm. Takže lidi jsou z toho špatný samozřejmě, protože najednou mají pocit, že jsou obklopený negativitou a strašnostma, a to tady bylo celou dobu. Jenom teďka je to na očích právě, že? Mm -hmm. A tím pádem se lidi probouzejí a právě můžou se sebou pracovat a prostě vědí, že to není dobrý, že to mm -hmm. že to chtějí změnit. A přesně podle mě na těch dětech jako si to můžou uvědomit, jako, že tam je ta čistota toho vnímání a tak, nebo o hodně větší. Mm -hmm. Takže to je prostě jako klíč ke všemu nějak, ty děti, no. Je to tak, oni, oni opravdu nám ukazují, jak, jak jsme na tom celá společnost. Mm -hmm. Jak vidíme, jak se děti chovají, mm -hmm. tak vlastně víme, kde naše společnost se momentálně nachází. Mm -hmm. A to je moc fajn, protože samozřejmě v ten moment můžeme začít na sobě pracovat. Vidíme, že něco není s naším děťátkem v pořádku, tak se zamyslíme nad tím, co není v pořádku s námi. A musím ještě taky podotknout, že třeba za mnou, když někdo přijde, že má nějaký problém, tak on ho neumí popsat. Přijde a řekne, já se cítím tak divně, ale nevím, já neumím říct jak. A co je skvělé, že Bachovy esence mají i takové obrázkové kartičky, a ty si lze prohlédnout, můžou si je prohlédnout i děti, i dospělí. A oni vlastně vyberou ty obrázky, které v esence potřebují. Mm -hmm. A já jim zpětně řeknu, co vlastně vybrali, jak, jaká je u nich emoční nerovnováha. A vždycky se mi potvrdí, že opravdu skutečně vlastně je to tak. Já jim kapičky připravím, oni si je, je vykapou a <laughs> přichází vlastně v úplné. V úplně jiné energii. Mm -hmm. A já vždycky žasnu nad tím zázrakem přírody mm -hmm. a říkám si, jak je to možný, Že všichni, nikdy si ráno vyčistíme zuby, proč si všichni nenakapeme mm -hmm. i kapičky, že by jsme byli vlastně všichni úplně v pohodě. Mm -hmm. Mm -hmm. Jo. Ty krásný. Aha. A nebo i naše svíce spoustu lidí vypráví, že přijde domů rozbalí svíci a doma se něco změní, mm -hmm. něco je jinak. Mm -hmm. A i právě lidé, kteří vůbec s energiemi nepracují, tak potvrzují, že se něco mění, že přijde manžel z práce a řekne, co tady je jinak. Tady je něco jinak. A to nás obrovsky těší, mm -hmm. že vlastně i takhle anonymně můžeme vlastně přijít pomoct lidem, stát se, aby každý se stal sám sebou. Mm -hmm. A uh, myslíš, že ty bachovky třeba na děti působí rychleji nebo lépe, než na dospělí? Nebo se to nedá takhle? Bachovky působí na děti i na zvířátka, mm -hmm. vlastně dá se říct úplně stejně. Mm -hmm. Možná s tím, že děti nejsou, nejsou tak zatížené, mm -hmm. tak tam je možné, že, že je to rychlejší. Mm -hmm. Ale skutečně poslední dobou vidím i u dospělých, i opravdu u starších lidí, že působí takřka do druhého dne. Což je krásné. Dokonce se mi i stává, že si někdo Bachovy esence objedná, já je ještě nemám připravené a oni mi už volají, že jim je lépe. <laughs> takže, <laughs> takže tam to není o působení přímo těch bylin, ale už jenom ten krok, že, že si někdo přizná, že má nějaký problém nebo že potřebuje vyřešit nějakou opravdu nerovnováhu, mm -hmm. aby mu bylo dobře. Tak už to asi pomůže, ale samozřejmě oni nepůsobí tak, že jim musíme věřit. Oni působí prostě, když dáme zvířátku, tak se okamžitě sklidní, takže není to nějaký placebo efekt. Mm -hmm. A jsou úžasné, určitě. Tjo. A máš pocit, že teďka lidi jako přicházejí víc častěji, jako ti požádat o tady tu pomoc a jsou víc otevřený tady těm věcem? Obrovsky, mm -hmm. obrovsky víc. Uh, mám z toho radost, ne z toho, že by mm -hmm. samozřejmě lidem nebylo tolik dobře, ale mám radost z toho, že tolik lidí chce na sobě pracovat. Skvělý. Že prostě, když my všichni se změníme k tomu, že budeme sami sebou a budeme vyzařovat to naše pozitivní, to naše světlo, tak vlastně můžeme být ku prospěchu celé zemi, celé planetě. A čím více lidí chodí, tím samozřejmě více vidím, že to světlo se rozšiřuje, že ty lidi září. A to je důležitý, protože když chceme změnit svět, musíme změnit hlavně sami mm -hmm. sebe a rozzářit se. Přečně. Když si každý jeden z nás rozzáří, tak vlastně můžeme být úplně nejvíc nápomocní celé planetě, mm -hmm. všem tady. To zní fakt nádherně a úplně je to vidím. <laughs> to je moc důležité, je to zásadní tohleto. A děje se to, což je nádherný a důležitý. To je to nejlepší na tom, že už se to fakt rozjelo, že lidi se probouzí a prosvětlujeme se tady. Je to tak a to mm -hmm. je krásné. A, a čase nám pomalu chvíli ke konci. Máš, Market, něco, co bys chtěla ještě vzkázat lidem? Něco, co tady ještě nezaznělo, anebo i zopakovat, prostě něco jim říct, nějaký poselství mm. na závěr? Moc ráda bych všem lidem řekla, ať jsou sami sebou, ať se nebojí bát sami sebou a ať rozsvítí své vnitřní světlo, ať tvoří to, co jsou, to, co jde přímo z jejich nitra, protože jedně tak se stávají autentičtí a můžou samozřejmě ovlivnit i spoustu dalších lidí tím, že se sami rozsvítí, že sami pracují se sebou, že vnímají, co je v jejich životě krásné, začnou si všímat opravdu spoustu krásných věcí, přírody, co tady máme. Což lidi v dnešní době vidím, že opravdu nevidí. Oni běží, mají roušku na puse, klapku na, klapky na uších a nevnímají vlastně ten. Ten krásný koloběh tady života. Takže moc bych všem přála. rozsviťte své vnitřní světla, ničeho se nebojte. A ať vám naše svíce ne nepřináší do domovu jenom světlo, ale i radost, štěstí a motivaci. To bylo krásný market. Děkuji moc za nádherný rozhovor. Já taky. A buď i nadále šťastná. <laughs> Já moc děkuju a ještě bych se možná rozloučila slovy, které vždycky pravil český mystik Eduard Tomáš, Subham Astu Sarva Jagatam, ať jsou všechny bytosti šťastný. Mm -hmm.